Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme tento nádherný Iveco Crossway LE Line 13, takže 13-metrová verze. Máme tady dneska mapku Dolní Kounice a pojedeme linku 154 z Moravských Bránic do Dolních Kounic. Tak jo, takže jdeme na to. Trošku si tady tenhle bus projdem, máme za 2 minutky odjezd, ale trošku si ho tady projdem. Je to teda autobus společnosti BDS Bus. BDS Bus tady obsluhuje na téhle lince asi 2 nebo 3 spoje za celý den, ale vzal jsem ho, protože tady tahle konfigurace toho autobusu je úplně nádherná. Zbytek spojů tady jezdí ČSAD Kyjov Bus. Aspoň myslím, že se tu tak ta společnost jmenuje. Třeba tady tenhle autobus se mně líbí skrz to, že tady má ty snížený okna uprostřed. My si to můžeme ukázat i takhle v tom interiéru. Jo, má tady vlastně tady tyhle 3 okýnka, takhle pro ty cestující sedící právě tady v té jakoby prostřední části před těma prostředníma dveřma, před druhýma dveřma. A je to za mě úplně super, protože když tady ty okýnka nejsou, tak vlastně nic nevidíte. Jo, takže za mě úplně super a i designově se mně to líbí, že je to takový snížený, vypadá to celkově nižší, tak ten autobus, fakt je to pěkný. No a už jsem si připravoval i k volantu manuální převodovku, že jo, klasickou, ale prostě jsem pak zjistil, že to je automat, takže já si myslím, že takovej Line Crossway jsme ještě tady neměli, jako myslím, že s automatickou převodovkou, takže to bude taky taková specialitka. No nic, můžu nastartovat, zavřít dveře, za chviličku už máme odjezd, já si tam ještě na paneli teda šupnu Dolní Kounice, doufám, že všechno se krásně přepne tak, jak má, protože teda měl jsem s tím maličko problém, ale jo, skočili tam Dolní Kounice, tak odbrzdím, teď ještě doufám, že mi budou nastupovat cestující, ano, chytli se. Tak dám si ještě manuální hlášení, super, mám ho tam. Tak, kam vám mám zastavit, dobrý, tady. Já jsem otevřel aj zadní, ty jsem nechtěl, sorry. Tak, už máme 0,5 minutky zpoždění, ale to vůbec nevadí, bereme to v klídečku. Tak, ještě se podívám, jakou máme teplotu. Máme tady 12 stupňů v autobusu, úplná parádička. Tak jo, takže můžeme vyrazit. Já teda, je to trošku zvláštní, to jsem chtěl zařadit, když mám ten crossway, nejsem zvyklý. Příští zastávka. Moravské Bránice, škola. Jinak to hlášení je taky jako úplně geniální, krásně tady sedí k té mapce. Tak jinak je to krátká linka, nebo ona je ve skutečnosti dlouhá, ale tady je jenom část do těch Moravských Bránic, teda do těch Dolních Kounic právě, když jedete z těch Moravských Bránic, no takže je to fakt kratoučký, ale ono to vůbec nevadí. Jinak to je to taková ta už OG mapka. To znamená, už je docela stará, ale za mě jako pořád úplně perfektní. Dá se tady na ní jako pěkně zajezdit. Je tady i linka 512 do Trboušan, ta je ještě kratší samozřejmě. Takže tady tahle linka 154, která projíždí ještě například novýma Bránicema, tak je úplně dostačující. Tak, tady dáme blinker doprava. A tady jedno takové nepříjemné odbočení. V tomhle autobusu se ani nemůžeme tolik podívat jako do té pravé strany. Tak, tady asi v pohodě, tady je to taky v pohodě. Takže můžeme nějak tak vyrazit, nějak se tady vyhneme s tím autem, ale v pohodě. Jinak, tady tenhle autobus na téhle lince v reálu nejezdí. V reálu jezdí hlavně, co jsem se díval, linku 401, což je linka do Třebíče, mám pocit. Ne, je to linka někam jinam, ale do Třebíče ne. Teď mě to vypadlo.
Nevadí, ale jezdí linku 401 a 402 a já se teď jenom dívám, že tady teda to je docela úzký. Tady si můžeme ještě trošku nadjet. No dobrý, nějak tak jsme to zvládli. To odbočení je tady nepříjemný a i takhle v reálu. Fakt jako musím říct, že nic moc. Tohle je teda jednosměrka, na druhou stranu se jezdí jinou ulicí. Tady aspoň tolik nemusíme dávat pozor, jestli že vybočujeme do toho protisměru. Jinak je zajímavý, že tady ten vůz nemá ani v reálu doteď vlastně takový ten... A sakra. Tak tohle přesně jsem nechtěl, aby se stalo. To je teda nemilé. No nic, tak já to vyřeším a budeme pokračovat. Tak, už jsem to vyřešil. Mnozí z vás asi ví jak. Tady máme zastávku bez označníků. Jak všimnete si opět skvělé kamerky na zadní dveře, úplná paráda. A co je? Tady se slečně nějak nechce. Zkusím popojet, ono to občas prostě blbne, no. Když popojedu, no jasně, už se chytla. Tohle je takový blbý občas, no, tady to mapování těch zastávek na těch menších mapkách. Příští zastávka. Nové bránice rozcestí. Tak, jinak moc děkuju za docela dobrý ohlasy u minulých videí z mapy z linky 400. Je to jako za mě úplně super mapka. Já jsem spokojený. Jediný co, tak jste mě tam vytýkali můj driving style, což chápu. Já když jsem se zpětně na ty videa podíval, tak jako jo, jel jsem docela dost agresivně. A chtěl bych v nějakým dalším videu, nevím kdy přesně to bude, ale chtěl bych jet tu linku akorát opačným směrem a jenom do toho nového boru. Takže bude to ta kratší verze, ale to vůbec nevadí. Tak to ještě mám půl minutky, takže chvilku. Podívám se. Jo, nové bránice rozcestí, dobrý. Tak, jo, takže bych chtěl jet vlastně na ten nový bor z Prahy. To video už asi nebudu dělit na půl, ještě uvidím teda, ale asi to nechám v jednom videu. No to asi zas tak nevadí, já si myslím, že kdo chce, tak se na to podívá stejně celý. Příští zastávka. Nové bránice, škola. Takže to nebudu nějak hrotit. Každopádně už si na ten driving style dám jako trošku víc pozor. Peťa, autor té mapky, mě tam psal docela rozsáhlý komentář a říkal, že na téhle lince je úplně v pohodě mít třeba 10 minut zpoždění. Je pravda, že já jsem se nechal trošku vyhecovat tím, že mám právě to zpoždění, chtěl jsem to dohnat co nejvíc. A taky tím, že ta mapka jak je taková otevřená, jo, je tam prostě, tam fakt je to dálka, jako jo, člověk fakt jde dlouho. Tak prostě ho to nutí, nebo aspoň mě to nutilo jet nějak tak jako svížněji. Jo. Za prvé jsem to chtěl mít co nejdřív, dá se říct, za sebou, když to tak řeknu blbě. Já jsem to natáčel v blbou dobu. Zároveň chtěl jsem to totiž vydat, to video, chtěl jsem to co nejdřív natočit, ale taky jsem na to neměl úplně čas, takže jsem to natáčel ve všední den v 8 večer a člověk na to spěchá. Přes noc jsem to renderoval, to video, takže jsem to trošku moc uspěchal, ale slibuju, že až pojedu tu další trasu, nebo ten opačný směr, tak to bude prostě už tak jakoby trošku realističtější. Ještě přemýšlím, co tam vezmu. Když tak mě napíšte, jaký autobus byste tam chtěli vzít, protože samozřejmě ten crossway vysokopodlažní se tam jako hodí úplně nejvíc, jo. To je takový ten autobus na ty střední dlouhé trasy, podle mě.
Příští zastávka. Nové bránice. Je teda pravda, že tam v tom nátěru je AI, nebo v tom nátěru té společnosti, která tu linku obsluhuje, je AI Crossway LE, jsem se díval. Což mě se ty LEčka vždycky líbily daleko víc, ale chápu, že to možná není autobus právě pro tuhle linku. Ale jako pokud ano, tak mě to napište rozhodně do komentářů a já bych rád jel tady s tím LEčkem. Nebo třeba jestli se to jezdí i se Sorkou, CN12, nevím. Jo, schválně napište, jaký autobus byste chtěli, abych tam jako vzal, aby to trošku jako sedělo, jo, do té reálné předlohy. Tak, my už se dostáváme teda do středu tady téhle obce, což jsou Nové Bránice. Pozor, neplést si to právě s těma moravskýma bránicema, ze kterých jsme vyjížděli. Tak, můžeme zavírat. A pokud se nemýlím, tak příští zastávka už jsou Dolní Kounice. Příští zastávka Dolní Kounice. Skalní. Máme teda dobře ještě zastávku Skalní, což je taková, měla by být ta zastávka na znamení, pokud se nemýlím, ale teda nehlásí nám to, že je na znamení, takže možná se mýlím. Jak viděl jsem, to jsem myslím říkal i v minulým videu z Dolních Kounic, ale samozřejmě na internetu nebo na YouTubeku je video od Peťulinka, kde on jede na své propracované verzi nebo přepracované verzi právě Dolních Kounic. A teda musím říct, že je to totálně dokonalý. Škoda, že ta jeho verze nikdy nevyšla. Za mě by to bylo úplně totálně v topu. Ty detaily, on má strašně smysl pro ten detail prostě. A já teď nevím, mluvím o smyslu pro detail, jestli jsem nepřijel tu Skalní náhodou. Já se podívám za sebe. Já vím, že ona totiž je taky taková nenápadná, ale tam jo, dobrý, tam to je, OK. Jo, takže za mě Peťulínek má jeden z nejlepších smyslů pro detail, co se týče map tvůrců tady právě v Česku, no. Tyjo, je ta zastávka tady. A i pro tenhle směr, já se teda musím jako podívat, jo, protože tady, tak jo, asi jo, OK, protože nám chce tady někdo vystupovat, jak vidím. Já si stejně myslím, že oni chtěli vystoupit, protože už máme prázdný autobus, a že chtěli vystoupit právě v Dolních Kounicích, tam na tom náměstí. Nevadí. Dolní Kounice, Masarykovo náměstí. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. A za chvilku tady přijde taková speciálnost Dolních Kounic, která už v reálu neexistuje. To si ukážeme za minutku, nebo za sekundu. Teďka tady přejedeme do té pravotočivé zatáčky. A tady uvidíte takový most mezi dvouma budovama. A já jsem jel v reálu, jsem jel Dolníma Kounicama minulý týden. A ten most voní, nebo celkově ten barák tady nalevo, nevím jestli i ten napravo, ale ten nalevo, tak oni ho bourali. Říkám, aha. To bylo, neříkám, že to je něco významného v Dolních Kounicích, ale vím, že s kým jsem se bavil o Dolních Kounicích, tak prostě vždycky vzpomínal tady právě na to přemostění, je to taková zvláštnost. Ale ono to třeba už nebylo asi v nejlepším stavu, proto se to muselo zbourat, no. Což jako chápu. Jo, musím říct, že jako docela dost poznávám rozdíl oproti 12-metrový verzi právě toho Crossway. Jako on ten jeden metr by si člověk řekl, že to je nic moc rozdíl, ale ono to jako fakt dělá hodně. Aha.
Jak někdo nechce do toho kopce. Ten automat je takovej makovej. Prostě tady v tomhle autobusu, no v těchto autobusech tady z tohohle DLCčka je daleko jako lepší fakt ta manuální převodovka, no. Nechce to prostě pořádně zrychlovat do kopce. Tak. Můžu si vyřadit. Já teda bych měl ještě správně pustit lidi, ale co tak vidím v zrcátku, tak tam právě nikdo není. Máme už vyplej motor, můžeme to nechat teda takhle asi větrat a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám děkuju za sledování tohohle videa. Pokud se vám líbilo, zanechte zde prosím like. Pokud byste měli nějaké připomínky, tak to napište do komentáře. A budete mít jak nátěr na autobus, tak právě tu mapku volně ke stažení dole v popisku videa. A samozřejmě teda autobus jako takovej je z DLCčka, které je dostupné na Steamu, takže ale na to vám tam taky hodím odkaz. Tak jo, takže ještě jednou děkuju za sledování a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.